Tradičním horům v organizaci Kulturního domu a sboru dobrovolných hasičů přálo krásné počasí, na nezájem lidí si tedy pořadatelé nemohli stěžovat. Dvoudenní akce nabídla zábavu pro dospělé i děti, kolotoče, skákací hrad, jízdy na koních i hodový jarmark s bohatým občerstvením doplnili kulturní program. Koncert country kapely Starý Fóry, potom bylo Origo Spolné, ohňová show. No a dneska to pokračovalo od rána vlastně, kdy byl zahájen jarmark. Potom děti od starosty převzali klíče od města. No a pak už byl jeden program za druhým, aerobiky, teď je zrovna Elvis Presley Revival, Vladimír Lichnovský. No a vyvrcholení bude vlastně tradiční bystřický ortel, kdy se soudí Berán, který vlastně může za všechny hříchy ve městě. I letos proběhla soutěž pojídání bramborových šišek sypaných mákem, které jsou na Vysočině historicky součástí jídelníčku. Pokus o překonání 3 roky starého rekordu 2,60 gramů šišek za 20 minut skončil nezdarem, ale v soutěži jde především o zábavu. 3, 2, 1, stop! Tak, jsme v cíli, odložte náčiní. Ty výkony těch prvních dvou borců jsou skutečně pozoruhodné, protože já, když to vím podle sebe, tak bych řekl, že v lidských silách není se sníst 2 kila jakékoliv potraviny za 20 minut, ale hold, asi to možné je. Pro 5 soutěžících bylo připraveno 12 kg šišek s mákem, 5 litrů mléka a 7,5 litru vody. Závodníci zapíjejí šišky podle své chuti a kromě jídla se tak do žaludku musí vejít v průměru litr tekutiny. Vítězem soutěže se stal mistr světa v pojídání meruňkových, švestkových a houskových knedlíků Karel Hamerský z Víru, který za 20 minut spořádal 2 kg 150 gramů šišek. Dneska možná večer, než půjdu spát s ním, tak jabko možná, ale spíše zítra dopoledne si něco dá. Spíš to je potom vlastně o tím ne přemáhání, ale potom už člověk ví, že mu to ani třeba tolik nechutná, jako, ale tak mu to zase může zapít, jo, ale dá se to v pohodě. No. Kamil Hamerský soutěží již 10 let, ale jako jedlík nevypadá, přijídá se totiž jen na soutěžích. Zajímavý je výkon Zdenka Janňoura z Bystřice, který se jako náhradník podobné soutěže účastnil poprvé. A bramborové pochoutky snědl úctyhodných 2019 gramů a skončil tak na druhém místě.